Ahoj, vítám tě u tématu doplňková péče o pleť. Společně se podíváme na peelingy a masky. Řeknu ti, proč pravidelně používat peeling a masku. Jaký výsledek z toho ta pleť bude mít. Také si řekneme něco o tom, jaké druhy peelingu a masek máme, tak aby se s tom lépe orientovala a vybrala si ten správný produkt pro sebe. Tak jo, pojďme na to. Pokud už máš ucelenou každodenní péči o pleť, tak je na čase, aby si do své rutiny zařadila peeling a masku. Protože používání peelingu ti dokáže zajistit lepší vývoj nových buněk. Tím, že se ty odumřelé buňky z pleti odstraní, tím vlastně vznikne lepší propustnost, tak aby ty aktivní látky mohly do té pleti ještě lépe proniknout. Ovšem není to tak, že čím častěji budeš peeling používat, tak tím lepší budeš mít pleť. Vždy dej pozor na četnost a způsob použití peelingu, protože musíš vědět, jaký máš především typ pleti. Jestli máš suchý, normální, smíšený nebo masný. Je to hodně důležité, tak aby jsme mohli postoupit o krok dále. Po peelingu můžeš použít buď to nějaké sérum, gel nebo samostatně i krém, anebo můžeš použít masku, která pro tu pleť bude více efektní. Je většinou nabouchaná aktivními látkami, ať to je třeba maska na hydrataci, regeneraci, maska, která dokáže sklidnit, prozářit. Ale ty aktivní látky jsou tam ve větším měřítku, proto se většinou nedává každý den. Ale po peelingu ti to udělá obrovský wow efekt na té pleti. Pokud budeš vybírat peeling podle svého typu pleti, je důležité, aby si věděla, jestli máš suchý, smíšený, normální či masný typ pleti. Když si to jednoduše a rychle zhrneme, tak suchá pleť je taková papírová, hodně tenká, nemá žádné pory, může se až vysušovat a působit takovým mdlým dojmem. A tvoří se tam hlavně drobné vrásky okolo úst a okolo očí. Smíšená pleť je masná v té zóně, to znamená, že tam jsou pory více rozšířené, více se promašťují a můžou tam být i pupínky. Líca jsou spíš suchšího typu. Normální typ pleti je takovým favoritem, to by chtěl mít každý. Na té pleti neuvidíš ani žádný pupínek, pory jsou tam tak akorát, takže se nepromašťuje ani nevysušuje, úplně v pohodě. Naopak masný typ pleti, ty pory jsou tam hodně velké, hodně se promašťuje, tudíž působí takovým tvrdším dojmem, pokožka bývá spíše takové hrubší a může tam být i právě výskyt pupínků, akné, prostě všeho možného. Proto je to tak důležité, aby si ten svůj typ pleti znala a mohla následně určit typ peelingu. A až budeš vědět typ pleti, tak určíš jeho stav pleti. Pokud je ta pleť opravdu suchá a s vráskama hodně se přesušuje, je důležité, aby si vrátila zpátky rovnováhu. Tudíž se budeš spíše zaměřovat na peeling jemnější. Půjdeš nebo vybereš si spíše enzymatický peeling, který je do okolností pro všechny typy, ale pro suchý typ je prostě favoritem. Neobsahuje žádné hrubé částečky, tudíž je hodně jemný a dá se použít na jakoukoliv pokožku, zejména citlivou. Nejsou tam žádné kontraindikace, což je super, takže to můžou jak těhotné, kojící, prostě bez problémů.
a je prima, že tento typ peelingu můžeš dát, pokud trpíš rozacou nebo kuperózou nebo různou formou dermatitidy. Protože enzymatický peeling je na bázi ovocných kyselinek a opravdu se hodí na každý typ a stav pleti. Takže když nebudeš vědět si rady, vždycky po něm šáhni a budeš mít 100% jistotu. Pokud máš smíšenou pleť a chceš vyzkoušet něco jiného než enzymatický peeling, můžeš šáhnout po gomáži. Gomáž je typ peelingu, který je na bázi také ovocných kyselinek. Použiješ ji ovšem ale na suchou pleť, nesmí být navlhčená. Takže opravdu na suchou pleť, necháš pár minut působit a potom ji z pleti vygumuješ masážními tahy. A necháš ji odpočívat, namažeš krémem a je hotovo. A pokud si žena ve zralém věku, tak se gomáži raději vyhní. Protože při té gomáži, jak to vlastně gumujeme z toho obličeje, tak vznikají obrovské tlaky na tu pokožku. A to není dobré, protože si ji různě natahujeme, vytahujeme a přece jenom, když si žena nad 50 let, tak už řešíš nějakou tu povadlost. Prostě povadající kontury. A nechceš si tam přidávat. Tudíž raději zvol enzymatický peeling. Pokud máš masný typ pleti a jsou tam nějaké akné, nějaké prostě pupínky, ta pleť je hodně zanícená, tak vol enzymatický peeling. Pokud tam nejsou žádné zánětlivé procesy, můžeš šáhnout po koniakových houbičkách, které můžeš používat několikrát do týdne. Jsou 100% přírodní a tu pleť ti krásně obrousí a připraví vlastně na další aplikace. Můžeš tam také využít abrazivní peeling, který obsahuje určité částečky. Buď to je třeba káva, ořechy různé třeba, nebo to může být třeba pecky z ovoce, rozdrcené samozřejmě. Tak ten peeling můžeš zařadit do své péče třeba jednou, dvakrát za měsíc. A je hodně důležité, aby si po tom peelingu vždycky ho nějak namazala buď tím krémem, nebo dala sérum, nebo gel, a nebo právě tu masku. Také čistící kartáčky, může jakákoliv pleť, opravdu, ale pokud tam nemáš zánětlivé procesy. Peeling taky můžeš vybírat podle toho, jaký chceš mít na pokožce pocit. Pokud chceš něco jemného, šetrného, zvolíš si enzymatický peeling, který je ve formě gelu. Pokud chceš větší aktivitu na té pleti, tak bych rozhodně šáhla po gomáži. Pokud chceš něco i s masážními tahy, tak bych zvolila buď čistící kartáčky, které ti také krásně vlastně obrousí odumřelé buňky a tu pleť připraví, ovšem nesmíš tam mít zánětlivé procesy na té pokožce, ale jinak to můžeš použít na jakýkoliv typ pleti. Můžeš také použít i ty peelingy s abrazivními částečkami, které vlastně si na tu pusinu rozetřeš těmi tahy, takže je více taková aktivnější, prokrvenější ta pusina. Může být i narůžovělá nebo až červená, to je všechno normální. Nebo zvolíš koniakovou houbičku, která vlastně taky vyvine určité tlaky na tu pusinu. Takže záleží, jaký pocit chceš přitom i mít. Pokud už máš peeling vybraný, tak nezbývá nic jiného, než k tomu přiřadit vhodnou masku. A masku si vybereš podle toho, jaký účinek na pleti chceš mít a kolik času zrovna na to máš. Protože jsou různé masky, které necháš působit třeba jenom 10 minut. Ale jsou masky, které potřebují na působení až 30 minut. Nebo i noční masky, které necháš působit přes celou noc.
aby správně regenerovaly. Jestli máš třeba suchou pleť nebo i dehydratovanou, tak bych raději šáhla po hydratační mase, která ji krásně nakopne, aby vypadala zase zdravě a šťavnatě. Pokud máš třeba smíšenou až masnou pleť, tak raději vol nějaké čistící masky, které, pokud už máš třeba nějaké pupínky, zánětlivé místa na té pleti, tak obsahují vlastně složky antibakteriální a protizánětlivé, které tu pleť dokáží krásně vyčistit a sklidnit. Pokud máš pleť spíše takovou našedlou, povadlou, mdlou, tak můžeš zkusit i regenerační masky, které dodají té pokožce vitamíny a minerální látky a ta pleť se dostane do větší pohody. Pokud už jsi žena ve zralém věku a řešíš třeba nějaké vrásky, pigmentové skvrny, tak určitě vol masky s anti-aging složkami, které tu pleť vlastně nakopnou správným způsobem, dodají vláhu, můžou redukovat i ty pigmentové skvrny, zesvětlovat a dokáží pozastavit stárnutí pleti, protože eliminují vrásky a povadlost. A takový malý tip na závěr. Tento rituál peeling s maskou nejlépe zařaď do své pečující rutiny večer po koupeli, kdy ta pleť je krásně nahrátá a má roztažené pory. Tudíž ty aktivní látky můžou krásně absorbovat do pokožky z toho peelingu a té masky. Získáš tak největší efektivitu, aby ta pleť byla prostě krásná, šťavnatá a k nakousnutí. Pokud se ti tady to video líbilo, budu ráda za tvůj like, odběr kanálu a pokud by se chtěla na něco zeptat, ještě ohledně peelingu a masek, tak klidně napiš otázku do komentáře. Pro dnešek je to vše, já se s tebou loučím a ahoj u dalšího videa.